teď jsem toho šmída chytil pod krkem, hodil jsem ho do beden a ty ho zavalili a prosím konec. Mně se stalo něco podobného, krát jsem si zapomněl uložit záznam z té úrovně. No. Máš to uložený někde předtím? No, to asi nemá. Jo. Zdravím. Doufám, že máte všechno, co mi patří. Jestli ano, tak se za 5 minut sejdeme v parku. Jestli ne, tak vám všem říznu hlavu. Je to jasný? Všem. Hlavu. Říznu tě hlavu. Tak co? A co kdybychom si to nechali? Počkej! Co kdybychom si to nechali trochu díl? Všichni blbej nápad. A co mu říct? Že to nemáme. Ale dělej si, co chceš. Já mu to dokážu. Tak díky kluci, tak zase někdy.